1.6 naftová, CETIčko 85 kW, mělo by být bouchlý na levej předek, tak uvidíme, jak je to opravený, jestli to je použitelný. To auto je za poměrně dobrý peníze, řekl bych, že skoro nejlepší, jako na inzerátu nejlevnější i30 naftová, pojízdná, takže se na ní jdem podívat, no. Za chvilinku, za minutku budu v bazaru, takže pokusím se něco natočit. Takže tamhle už ji vidím, i30. Tak i30 byla docela jako hezká, zapůsobila na mě. Co jsem zjistil závady, tak teda levej přední blatník a nárazník, tam to dostal nějaký ťukanec a dál pravej práh, je takový jako trošku zborcený. Potom ze závad, co bude chtít udělat, tak určitě manžeta u řadičky, ta to má za sebou, ta kůže, ta je úplně zničená. Potom bude potřeba koupit zimní gumy a co se týče ještě věcí, co to auto má takový, jako co jsem zjistil, tak ložisko na klínovém řemenu, ložisko napínáku šustí a potom bylo zjištěno, že je imobilizér nefunkční, takže je odstavený. To by asi mělo být tak nějak všechno, co se zjistilo. Jinak auto asi není po nějaké nehodě, když jsem měřil lak, tak jsem zaznamenával 200 až 240 mikrometrů, což by mohlo odpovídat původnímu lakování. A jediná neznámá je filtr pevných částic, je to Euro 4, tuším norma 2003/76B. A nejsem si jistý, jestli to vozidlo má filtr pevných částic nebo nemá, protože vejfuk je černý. Ale když jsem si dělal ze spod auta, prostě nepoznám to, neuvidím ten obal, z kterého vedou dvě trubky, abych mohl říct, to je DPF. Takže řešení zavolat si do Hyundaie v pondělí ráno, jestli teda mají od 7, a zeptat se podle vinka, jinak mě nic nenapadá. Jinak jsem ho vzal a pozítří jedeme na přepis. Ahoj, vítám vás na kanále Teracan 4WD. Pojďme se podívat, čím dneska jedeme. Jedeme Hyundaiem i30. Nejlevnější i30, kterou jsem našel v inzerci. Auto za pouhých 57 800 korun v pořizovací ceně. Má nějaké vady, to si ukážeme později. Ale co vám chci říci, nebojte, videa s Teracanem budou vycházet i nadále, ale už nepůjde o tolik oprav a úprav, protože to moje terénní auto je takřka hotový a spíš si s ním jezdíme užívat do terénu a na výlety a expedice. A teď se tady ukáže víc videí s touhletou i30. Což by mělo být moje auto na silnice, na levný provoz, nízkonákladový do práce a Teracan je čistě auto pro zábavu. Takže sledujte dál. A pojďme se podívat, jak vypadá. Love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up. Takže takhle nějak vypadá nejlevnější i30 na trhu. Je to 1.6 nafťák a vyšla mě na necelých 59 000. Platil jsem 59 000 s tím, že teda v ceně byl i přepis. To znamená, že to auto mě reálně vyšlo, přepis je 800 korun, STKčko, evidenčka 400 korun, takže mě vyšlo 59 000 minus 800 minus 400, 59 000 minus 1200, máme 57 800. Takže i 30 za 57 800. Auto už mám na sebe přepsaný, odjel jsem s ním v pořádku, mám s ním najeto teďka 100 km a zatím bez žádné závady, tak uvidíme, jak to dál bude pokračovat.
Co se týče závad, tak první vizuální vada je tady, že je bouchlej platník a je to stříklý lakem jenom takhle, plus byl bouchlej nárazník, takže tady to bude potřeba vytáhnout. Další věc, co se týče karoserie, je pravý zadní práh. Původní majitel se s autem asi někam nevešel, takže tady je hrana a je vidět, jak ten práh je dovnitř zmáčklej. Jo, to bude chtít ošetřit. Auto je bez koroze. Auto je bez koroze dveří, ranky, všechno v pořádku. Procházel jsem to. Koroze začíná na nápravnici a dílech podvozkových. Je tak nějak nejvyšší čas na ošetření, zejména tady vepředu. To je takový horší. Mezi další závadu patří klíč, který je vymačkaný. Takže jsem si objednal z AliExpressu novou gumovou část. A auto má dost poškozenou tady manžetu řadičky. Ta je opravdu škaredá. A i ta hlava už má něco za sebou. Interiér je hezký, zachovalej. Opět dveře v pořádku. Hranka kufru bezproblémová. Akorát nevím, jestli má DPF, tak se pak budu muset podívat na auto, až si ho zvednu, protože výfuk je kde? Ježiši. Výfuk je tady. A je docela černý. Myslím si, že je i slabší baterie, protože auto díl startuje za studená i za tepla. No a jak vidíte, auto je teďka na letních kolách a máme už sníh, je půlka listopadu. Takže jsem koupil zimáky na hezkých aludiskách a to bude první změna na tomhle autě. Nazveme tam hezký kola s kloudnýma zimníma gumama. Tady to jsou letní, to je Nokiany 195/65 R15. Ty starty jsou horší, no. Teď je teplej start, poměrně v pohodě, ale ty studený, ty jsou fakt horší. No a jedeme přes na zimní, protože na tom sněhu s těma letňákama to je tak o zabití se. Takže v dalším videu uvidíte nový kola, nebo nový, koupený na bazaru za poměrně levno. A jestli vás zajímá za kolik, tak to se dozvíte v příštím videu.